Zdravím lidi, já jsem David a vítám vás u dalšího videa. Tentokrát je to zase v pořadí nějaký další vlog, pravděpodobně. A myslím, že jako po strašně dlouhé pauze jako natočit vlog by bylo super. Protože pamatuju si, že poslední vlog vyšel nějak tak jako... Počkej, co mám tady? Protože si pamatuju, že poslední vlog vyšel nějak tak asi jako, že... Poslední vlog vyšel, myslím, že asi... v prosinci 2017 a je to fakt jako už dlouhá doba, takže po strašně dlouhé době natáčím tenhle vlog. A co bude dneska? Dneska natočíme vlastně dneska vlastně natočíme video, které bude vlastně jakože video, natočíme ho jakože vám budu říkat, který výtahy natočím v průběhu školního roku 2018-19 a vy se můžete teda tak těšit. Takže, abych to řekl pravdu, u své spolužečky, která myslím, že nevím, jestli mám u mě odběrat, to je jedno, Valča, u ní natočím výtah, takový ten, co vypadá jako, když chcete vytočit na telefonní číslo jako v mobilu, ale tam místo to vybíráte patra. Tohle bude Schindler Smart 001 nebo něco takového. Pardon, ale mám teď rýmu, takže nevím, jestli budu moc aktivní. Jako. Další takový výtah, který bych chtěl natočit, bude výtah jakože zase nějaký pěkný, protože na Masarykově univerzitě v areálu A9 nebo A7 jsem objevil další výtah. A ten je, dámy a pánové, dávejte pozor, ten je zase Brumovice Elevators. Ten má tři patra zase. A byl jsem tam jednou a vypadá to tam jako v nákupním centru. Takže to. A poslední výtah na Masarykově univerzitě je v areálu A1. Čili tam, kde je vrátnice a to je dvoupatrový výtah. Další výtah, který plánuji, tak natočím své spolužečky u Teresky. Čili v Bystrci natočím další výtah velké Meziříči, ale tentokrát to není takový ten, co vydáváte v pisákách, ale tentokrát to bude takový jakože ten, co má skládací dveře jako v tramvaji. No, takže to... Takhle to bude. Ten stejný výtah bude i u Valči. A možná pokud to vyjde, tak můžu natočit i výtah, který je... No, tak můžu natočit i výtah jakože... Tohle retake výtahu na Slovensku v Tatrachu jsem udělal, takže mi už zbývá jen několik málo výtahů. Ještě můžu udělat retake na výtahy Mönblacher u kulturního domu Rubín. Ale to udělám někdy jindy. A vlastně pokud chcete další výtahy, tak mi pište a já je natočím. Možná někdy, možná třeba zítra nebo pozítří, nevím kdy, ale v září asi natočím. Pokud to bude možné, tak asi půjdu do Prahy a natočím výtah z jednoho hotelu, jak mi psal jeden youtuber, tak ho natočím a tohle je to nějaký hotel, nevím už jak se jmenuje ten hotel, co je v Praze, ale jako můžu ho jakože natočit, jakože natočím výtah jakože v Praze, jakože v tom hotelu a to si jako prostě užiju. No a taky 4.10. to vlastně bude jeden rok od doby, co jsem založil svůj kanál. Takže asi se můžete těšit, že možná už to nebudou jenom výtahy, ale už třeba i vlogy a let's play to možná budou. Pokud se naučím stříhat, tak to, ale měl bych se to naučit. No a každopádně, jo, dobrý, nahrávat to. Každopádně tohle je konec tohoto videa, já doufám, že se vám toto video aspoň trošku líbilo, i když bylo trošku kratší, ale co s tím naděláme. No, já vám jakože přeju tohle, ať si ještě užíváte prázdniny, je právě 28. a do 3. září zbývá, myslím, že ještě nějaký 2 týdny, jako, myslím, že. A do té doby si užívejte prostě poslední zbytky prázdnin a na závěr, pokud se vám video líbilo, dejte mi like a jestliže chcete, a pokud máte nějaký dotaz, tak prosím o pěkný komentář a jestliže chcete vidět více videí ode mě, tak klikněte na tlačítko odběr.
Já se s vámi loučím u tohoto videa a do té doby se mějte hezky, užijte si prázdniny a ahoj. A zase někdy u toho videa. Čau.